Dezinformační Děčín, by Vidlá, 4. listopadu 2023. Ve čtvrtek se měl moc hezké setkání s občany v Děčíně. Organizoval to místní předseda Trikolory Miroslav Červenka a pozval si tam Ládíka Větvičku, Moji maličkost a Petra Štěpánka. Tak trochu to byla propagace mojí knížky, protože Mirek Červenka mě kdysi navštívil u mě doma. To jsme dělali ještě korekturu a tenkrát mi slíbil, že jednoho dne uděláme setkání s občany tam u něj. Od začátku jsme to koncipovali jako povídání o zemědělství, cestování a o žrádle. Jak řekl Petr Štěpánek, o politice budeme mluvit jen tehdy, když se to celé zvrhne. Jinak prostě kluci povídají o svých zážitcích z cest, Ládí k tomu promítne svoje fotky a já budu chvíli mluvit o základních fundamentech i naší společnosti, o půdě a o bůčku. Tak to jsme také vydali i leták, povídání o cestování, zemědělství a gurmánských zážitcích. Alespoň jednou si od politiky odpočnout. Představte si, že ani akce o žebírkách a bastu mě neunikla bdělému oku místních lipardů, kteří nemeškali a udělali nám reklamu. Místní odnož Pirátů má založenou stránku na Facebooku, takzvané Informační kancelář Děčín. Přijeli s námi dezinformátoři, hned nám přidělali alobalové čepičky a upravili leták, že akce začíná o 2 hodiny později. Samozřejmě to dopadlo zcela obráceně. V sále se museli přidávat židle. Jestli si někdo přišel poslechnout, co jsou henty dezinformace, musel být asi docela zklamán. Ládík pomocí fotek z několika svých cest porovnával Ukrajinu a Bělorusko. Petr Štěpánek povídal o své návštěvě Číny a Spojených států. A já jsem ten pecivál, co nikam nejezdí. Tak jsem mluvil o tom, že kultura začíná tím, že lidé spolu stolují. Nad politikou se můžeme pohádat, ale nad dobrým jídlem a pitím to zpravidla neděláme. Povídal jsem o tom, že prakticky každé jídlo vymyslela nějaká hospodyňka. Od ní to pochytili sousedky a obecní tetka Graf to pak rozšířil na celou dědinu. Až potom zpravidla přišel profesionální kuchař, který domácí přípravu zracionalizoval, aby se to v hospodě dalo udělat rychleji a levněji. Postezkal jsem si, že kultura mizí tam, kde si lidé nemohou dát normální jídlo z hygienických důvodů. Ládík to doplnil zážitky z Ukrajiny, kde jim tam teď také zavedli EET a babky z trhu, které tam prodávaly svoje domácí ovoce, klobásky nebo koláčky, prostě skončily, protože to nebylo ani tak o výdělku, jako o sociálních kontaktech. Možná proto už vlastně skoro nemluvíme, protože se navzájem nemůžeme ve veřejném prostoru pohostit. To už je vyhrazeno jen profesionálům. Ale kdo by chtěl objevovat všude tu stejnou klobásu z kosteleckých uzenin, že? Zkrátka a dobře, byla to příjemná akce, 2 hodinky utekly jak voda a i když jsme si v diskuzi dělali z liptardu trochu srandu, nemluvili jsme ani o chemtrails, ani o vesmírných lidech, nezmínili jsme se ani o československých občanech. To nejpolitičtější, co zaznělo, byla Ládíková úvaha, že by se blištivý Péťa měl zajet zeptat na Ukrajinu, kde je s nimi takový kamarád, jak to dělají, že mají válku a benzin u nich stojí o 10 korun méně než u nás. Jak to dělají, že mají levnější tarify na volání a jak to dělají, že ve válce mají mnohem levnější potraviny a širší sortiment. Nejvíc dezinformační narrativ byl v našich spekulacích, že nám to vláda nejspíš dělá schválně. Jiník Cempr teď dostal pokutu za to, že o lidech říkal, že jsou dezinformátoři. Napařili mu veřejnou omluvu, úhradu soudních výloh a odškodnění ve výši 50 tisíc. Děčínská informační kancelář nás označila za dezinformátory. Napsali to veřejně. Zdehonestovali nás alobalovými čepičkami a svou oddanost evropským hodnotám projevili dezinformací. Změnili čas, aby mátli lidi. Asi zatelefonují Tomáši Nilsnovi, který to nad Semprovi vysoudil. Třeba by si chtěl dát repeté. Už je to zavedené. Precedens je nastolen. Mimochodem, až zase budou Piráti před volbami říkat, že si váží vašeho hlasu, tak kecají. Kdyby si vážili vašeho hlasu, vážili by si i vašeho úsudku a věřili by vám, že si dokážete názor udělat sami.
Ale tak je to dneska se vším. Že si v Děčíně s lidmi popovídají tři pisálci, z toho byli v šoku a překvapilo je, že to nemohou zakázat. Ale nikdo ani nepípnul, když si turecký majitel Bystra ozdobil výlohu protižidovskými texty z Koránu. Kde jinde, než v Plzni. Batoh s nášivkou PMC Wagner to byl důvod k zatčení a odsouzení, ale tričko na propalestinské demonstraci oslavující povraždění izraelských sportovců na olympiádě v Mnichově, to je samozřejmě v pořádku. Když dostatečně nevyjadřujete antipatie Rusku, tak jste kolaborant a měli by vás do Ruska vyvést do bičáku. Viď nevečeřale. Když oslavujete útok Hamásu na Izrael, tak nic. Všechno je v pořádku. Když vidím tuto novodobou šlechtu, která je nad zákony, která si sama dala, která káže vodu, která pije víno, tak jsem rád, že jsem dezinformátor a dezolát. A jsem rád, že i v Děčíně jsem mohl být mezi svými a bylo mi tam dobře. Informační kancelář Děčín přeji pěkný víkend. Dneska zabijím prase, s dovolením si ho pojmenuju podle vás. Nebojte, skolím ho elegantně, rychle a čistě.